Plochodrážní závod Zlatá přilba se jel poprvé v Pardubicích v roce 1929. Je tedy nejstarším závodem svého druhu na světě. Přípravy na 67. ročník vrcholí. Pro diváky bude připravena i kivadlová přeprava městského dopravního podniku. Teď už vlastně finišujeme hlavně se složením startovky. Máme tady vítěze 4 letošní Grand Prix. Máme tady 3 bývalé vítěze Zlaté přilby, takže si myslím, že to už samo o sobě mluví. Na všechno. Samozřejmě vrcholení je Zlatá přilba, jo, ale říkám, víte, i ta sobota je kvalitní, protože tady se jde už o titul mistra světa do 21 let, takže to je poslední závod a bude tady vítěz korunovaný. Bude předání medaile prvním třem, takže to má jako taky svoji velkou váhu.